Ještě před řádkem videa bych vám chtěl říct, že mám momentálně nový mafiánský merch na Robloxu, konkrétně mafiánský triko, mafiánskou košili a mafiánský kalhoty. Tenhle merch se váže k tomu, že teď poslední dobou hrajou hrozně moc medcity a tak jsem si řekl, že bych ho prostě mohl takovejhle udělat. No nicméně, budu moc si ho koupíte. Máte ho samozřejmě jako vždycky v mojí grupce dole v popisku videjka. No ale teď už to nebudu tady zdržovat, užijte si videjko. Čů se Joši Šivdejka, dneska to je Šivdejko z Robloxu a dneska tady máme další pizza Tycoon Factory. Nebo pizza Factory Tycoon. Teď se to nějak poplet, ale to je jedno. Nicméně dneska budeme pokračovat tady v dalším díle. Jak si můžete všimnout, tak mám docela dost peněz a dost těch drahokamů, nebo džemů v podstatě. Dost kvůli tomu, že v podstatě já jsem tady teďkom měl zapnutou hru a úplně jsem na to totálně zapomněl a koukal jsem se tady na Monte na New Game Plus, když tak napište do komentářů, jestli se na to koukáte taky nebo ne, protože mě, mě to baví. je tam tukan, vědka, je to prostě su super. Nicméně dneska ale budeme pokračovat tady teda v, v Pizza nebudeme se bavit o toho o tom. Budeme dneska pokračovat tady v tom. Díky bohužel teda dost peněz, tak můžeme rovnou hned na začátek tady prostě kupovat spoustu věcí, což bude paráda a můžeme konečně si pořádně upgradeout naší pizzerii. Takže se na to hodně zvědavý, budeme kupovat i zároveň hodně nějakých těch uh, ingrediencí. Máme teda tři stovky, takže budeme kupovat i nějaký lepší, takže těším se na to. Doufám, že se vám bude vedej, Nezapomeňte hodit like, když je samozřejmě nějakých těch 300 lajků, tak na 100% bude další díl, pokud teda ještě budeme mít uh, co nějak jako tady dělat, jo, takže asi tak, ok, jdem se to toho vrhnout, jdeme teda kupovat nějaký věci tady na začátek, kupíme tady stoly, a nějaký tyhle dekorace, paráda. ty barveři ve že asi máme tak plus minus jako hotový, co tak jak to vypadá. A měli bychom si teda postavit nějaký ty volsy, což teda máme tady nějaký side volsy za 1700, OK. A skla tady můžeme koupit za 14, set, taky super. A furt tady vyzvání ten telefon, já to teďko zvedat nebudu, hej. Já musím stavit boha. <laughs> OK, back extension za 15, set, tu můžeme koupit taky. OK, Tohle vypadá hodně zajímavě. Tak počkej, tak já je to tady vezmu. Hello, no nazdar. No, paráda, chceš nějakou... Uh, jakou chceš pizzu? Tuhle tu, jo? OK, mám ji v ruce, pak ti donesu. <laughs> no, Baráku už dobře. Potom až, jo, hej. <laughs> OK, wall extension za 2200, dobře, berem. Ty, ty si, ty potřebujeme hodně, jakoby, postavit, protože aby se to měli takhle hezky udělaný. Koukám, že uh, to, uh, střechu můžeme koupit za 5500, tak ji koupíme rovnou. Sice je to docela drahý, a tak jako máme to aspoň. A můžeme rovnou koupit nějaký ty světla. Tak, paráda. Super, máme to tady takhle hezky udělaný. Ukaž, jak to je prázd venku, hej, to by mě docela zajímalo. Docela fajn. A koukám, že... Wow. Nahoře koukám, že ještě můžeme stavit nějaký desert pizza counter, což je teda evidentně nějaká prodej na desertu. Takže budeme ještě kupovat nějakou další věc? Vypadá to zajímavé, proč ne? A ještě se kouknu, se si se nádobné, ne, nemůžeme dokupovat k tomu konvejeru, což je celkem škoda, hej. A tak když už jsem tady, tak si koupím aspoň tady tu cestičku, která tím pádem jako vůbec nechápu, chápu, protože teda jako, je, ale jinak v pohodě. <laughs> a rovnou koupíme teda i signů, Pizza Shop a Outdoor Seating za tři a půl tisíce. Tím pádem i venku to máme takhle krásně udělané. Když koukám, garáž, my tady můžeme dělat garáž, Hej, neříkejte mi, že potom můžeme mít doma auto nějaký. To by byla paráda, kdyby jsme mohli mít nějaký auto. Wow, to by bylo hodně dobrý, hej. Ale jak můžete vidět, už jsem bez peněz do háje. Já už jsem lidi bez peněz, jste v hajzlu. Co teď máme jako dělat, hej? To je v To je hruza. Hele, koukám, Larchmanu si můžeme koupit, šup. Wow. OK. Tady teda, jo, že si můžou kupovat jiný různý pici, jo hodně zajímavý. No, nevadí. A, dobře, tak teď toho teda máme teda vyřešený. Máme 24 stárů, jako by hodnocení, což je zrovna pěkně na pěkně málo, abych se přiznal. A no, budeme muset začít šetřit, tady jim možná nějaký ty stéry, nějaký jakoby uh, schody nahoru si budeme muset potom postavit, Teď musíme postavit samozřejmě naší nějakou koupelnu, koupelnu? Proč koupelnu? Asi spíš záchody, ne? To budou já nevím. Vypadá to fakt divně. No, OK, takže v podstatě já teď musím jenom čekat, než se mi tady prostě dopečou pici, aby se mi z toho takhle vydělaly prachy. A uh, potom teda budeme muset kupovat nějaký další věci. Takže asi tak, takhle. Já jdu rovnou teda teď teda dovést nějakou tu pizzu k tomu baráku číslo 6. Jenom koukám si to je tady, ten cápek. Wow, já úplně totálně v co jsem to měl. Uh, cápek je tady tam tamhle, už tady na to čeká na tu pizzu, tak já mu tu pizzu hezky donesu, získáme za to nějaký džemy, aspoň něco, a mohl bys jít koupit možná právě nějaký nový ingredience, protože uh, bylo by to celkem fajn, hej, Cápku na, tady máš pět džemu, díky moc za to. Uh, koukám, že tohle bude cápek s motorkou, hej, <laughs> zajímavý. A ok, koupím teda ingredience, nevím co a jak tam teda teďko bude, vím, že bychom možná mohli koupit nějaký ty sweet ingredience, co takový, tady koukám, máme nějaký VIP věci, to nebudem, nebudu to dávat robuxy, fakt ne. No a jdeme teda sem, local grocery. Šup, dobrý den, Uh, mohli bysme, jo to dobrý, tak jo. A, tak jo, co bychom mohli koupit za stováka, tady jsou nějaký dravice. Koukám, když next page? Je yeah, barbecue máčka, takhle ty i ryby na to může, wow, docela dost věcí tady, já bych se přiznal. Takže pak potom můžete vytvářet docela zajímavý pici a mohlo by to být ještě lepší. No, nevím, nevím to řešit, uh, OK. Koupíme to toho nejlevnějšího, a koupíme co nejvíc, koupíme si tady samozřejmě tohle. Uh, kuře, my se teda nějak jako extra jako nechce asi kupovat moc kuře, spíš koupíme hot pepper a ananas, lidi napište mi do na komentářů prosím vás, to je nejhorší otázka, jak rozbrojit mojí komunitu, patří ananas na pizzu, jestli patří ananas na pizzu, tak to tam napište. A nebo pokud si myslíte, že nepatří Ananas na pizzu, tak to tam tak jinak napište. Schválně, kolik tam bude komentářů od těch dvou stran, jo? Jsem o to hodně zvědavý. Já svým, si myslím, že teda uh, Ananas na pizze je teda hrozný humus. Já sobě to teda nemám rád, ale je, vím, že někteří lidi to prostě milují. Takže ne, ne, nehatím to. Napište mi váš názor na to, jo? Budu moc rád toto. OK. Uh, co bychom teda mohli ještě koupit? Koupíme teda asi uh, barbecue omáčku a. Koukám, že už nemám moc peněz, takže já ještě koupím to kuře, aby se neřeklo, a Katara nechápu, jak může vypadat pizza s kuřetem. Jako... To s křídílkama si prostě nedokážu představit. Je to vážně divný, hej. Když už má zase tady telefon zvoní, já nechci telefon. Hele, koupíme tady teda schody nahoru. A co můžeme koupit teda tady? Za pět tisíc teda můžeme koupit Desert Pizza Counter. Gear Giver, ok, za 2,5 tisíce, no já si asi ušetřím těch 5 uh, tisíc, aby jsme si teda mohli potom rozšířit jakoby uh, to, že by se chodili zákazníci na, to, na, ty, na ty deserty, že jo. Myslím si, že by mohl být fajn, takže těch 2,5 tisíce teď musíme nějak ušetřit, no. Koukám, že už mám teďko 3 stáry, to je zajímavý, to je docela fajn. Uh, nebo tady tohle to ne, já si už třím těch pět táců. Ušetříme si. OK, tak já jsem si trošku našetřil, abych se přiznal. A koupíme si teda tady teda nějaký ten desert pizza counter. To je to docela zvědavé, jestli třeba nám to bude dokonce vydělávat jako třeba nějaký další prachy nebo ne. Třeba jako má reálně prachy jako dolary, ne džemy. Protože kdyby to vydělalo víc prachu jako těch dolarů, tak by to bylo daleko lepší, abych se přiznal. Hele, Go to do local grocery to buy cooking ingredients. Ok, takže musíme koupit teda nějaký ingredience na to, aby jsme teda měli sladkou pizzu. Foj, to bude hnus. To, to, to fakt jako to bude hnus lidi. duše. A co je sakra tohle? Proč mám sakra vidličku? Já můžu házet, házet vidličku. To je hodně divný. <laughs> What the f? Ok, no tak nebudem dořešit, hele. Koukám, že tady máme zase telefon. A teďko telefon zase nezvoní. Nechápu, co to sakra bylo, ok. A uh, ještě než tam půjdeme, tak si teda koupíme teda tady samozřejmě naší koupelnu. No, koupelnu. Uh, záchod. Paráda. <laughs> a uh, jo, a rovnou tady tohoto teda koupíme taky. Takže je docela paráda. Jo, nice. Ok, máme tady ještě 3900, takže bychom ještě kou mohli koupit nějak samozřejmě nějaký signy. A máme tady garáž teda. Ok, uh, tak koupíme garáž door, otevřeme si to, oh nice, a můžeme si teda koupit pizza bike, to je to co tady, jak ten zápěch tady furt s tím jezdí, to je p jak vymitá vymy, hlava prostě, ok, tak jsem to zavřel, uh, půjdeme teda koupit teda nějaký ty ingredience na tu naší sladkou pizzu, když to teda podle mě bude hrozný humus, ale uvidíme, a uh, uvidíme co stejně do toho teda můžeme dát, jo hele, tak tady mám teda cápka. Za dvě stovky? Aha. A já mám jenom 95, to je docela málo, hej. No, tak to je pěkně na abych se přiznal. Marshmallows jsme tam mohli na to, to, to musí být hnus. Lidi, pizza s marshmallowtama? Dokážete si to představit? Ty kráso, tak já nevím, mi to přijde jako hrozný humáč. No, nebem to asi řešit, ale jako... Ah. Pizza s marshmallow, tava, fuj. <laughs> rozdíl. no, okej. Okay. Uh, koukám, že teda vůbec jako mám málo peněz za prvý. A hlavně ani nemám teda žádný ty džemy, takže budu asi možná začít jako... Budu muset prostě začít dělat tady ty objednávky přes ten uh, telefon, protože... Prostě nemáme peníze, jo, je to, je to pěkně na prd a já bych měl asi teda možná udělat nějakou novou pizzu, se teď nad tím přemýšlím. Tak jo, co tam dáme? Dáme tam barbecue omáčku, uděláme nějakou palivu pořádně, jo? Barbecue omáčku, pepper a dáme tam pepperoni takže takhle. A mohli bychom tam dát ještě tohleto. Jo? Celkem paráda A dáme finish, pizza name, uh, paliva. Schválně? Má to ten název? Nemá to název. Ty, jak mi to jako vysvětlíte sakra, proč, proč, to? Proč... Uh, si se tam ty názvy nedávají, to fakt nechápu. Chceš, raz, dva, tři, čtyři, pět, na house 6, ok, raz, dva, tři, čtyři, pět, takže to je jaká pizza, to je tahle ta pizza. Jo, takže jo, chceš teda uh, pizzu šunkovou? Jo, ty tam je oblíbená šunková pizza. To mám nejradši, jupé, ah, miluju šunkovou pizzu, prostě nejlepší, takže jo, odnesem mu to tam, cápkovi. Doufám, že bude spokojený. A teďko mi řekne, ne, že to je nějaká jiná pizza, že chtěl jinou pizzu. Už to úplně totálně vidím, hej. Že prostě, jak tam jsou ty hashtagy, tak prostě já to nedokážu přečíst, že jo. Tak ne, je to v pohodě. A taky to nechápu, že tamhle cápek furt lítá ve vzduchu jenom jako. zdej nudí, nebo já nevím, hej. To je fakt zvláštní. Už mi zase někdo volá. Ježíš Maria. No dobře, tak jdem zase tady teda roznášet nějakou tu pizzu. Zase barák číslo 6 a chceš zase stejnou pizzu, děláš What the f si legraci. WTF? Si nemám chvíli být dvě? Prostě <laughs> vlastně musíme zavolat hned, prostě co přijdu, tak hned, prostě já chci znova jednu tu samou pizzu, a mi hrozně chutnala. Ale nedivím se, šuková pizza je prostě nejlepší. Nejlepší je. <laughs> prostě asi tak no, prostě on taky z jiného názoru evidentně. Ha a docela zajímavý, že já začínám na někde kliknout i z dálky a automaticky se to odezdá. Mohli bychom zkusit to, že já potom jakoby půjdu jenom sem, třeba na okraj a ťuknem na něj a třeba se to odevzdá. My bychom to mohli jako nebo chcát, ne? Už mi zase další volá boha, takže schválně, jestli to bude šestý barák. Ne, barák číslo čtyři, a chceš tu samou pizzu, takže šunkovou. Asi se rozneslo, že máme nejlepší šunkovou pizzu, ty kráso. Je pará to tak. Takže já jsem celkem rád, že máme nejlepší šunkovou pizzu. Schvála. Jo, fakt to jde takhle vochcat a stačí jen takhle na kliknout. Takže čus, budu to takhle vochcávat, nemusíme aspoň nikam moc daleko chodit. Paráda. Tak, mohl uh, mohli se teda koupit nějaký další věci. Uh, nebudu kupovat asi ty gíry, to se moc jako kupovat nechce. Spíš si koupíme teda asi tady ty dekorace. Uh, nice. Může dokonce si může building painting coming. Aha, tak nic. Nevadí. A uh, pizza bike si teda koupíme. Mám teda uh, konečně vozidlo, který, kterým tady můžeme samozřejmě rozvážet, to je paráda. Za co, co jsem hrozně rád. A už za chviličku budeme mít teda 200 těch džemů. takže si za chviličku budeme moct koupit nějakou teda tu sladkou pizzu. Ve humus boha. Hrozný. Takže asi tak. A uh, počkám si teda, nechci mi tady nějaká, jestli zase někdo na nějakou pizzu. A budem asi nějakou rozvážet, no, protože momentálně, a už mi někdo volá. Tak jo, co to bude? Uh, barák číslo dvě a cheese pizza. Takže to je klasická, dobře. Já si jej vezmu moje autíčko, no autíčko, moji motorku a jedem. Tak, tady máme cápka. uuuu, uh! OK. Tak to jsem nečekal. <laughs> Šup, teď to máš a jdeme zpátky. Osobně vám teda řeknu, že to je docela celkem krypolední motorka, ale... Jo. Nebudu radši nic říkat, hej, to je fakt krypolední motorka. OK. Uh, kolik máme teda peněz? Mám dvě stovky džemu, Takže bychom možná mohli koupit konečně nějaký ty věci. Koukám, Click to change restaurant name, to asi teďko dát nebude momentálně, ale můžeme si jí teda koupit nové ingredience. Takže jdeme teda vytvořit tu sladkou pizzu. Fagumus to bude hrozný. No a dobrý, hele, jdeme tady dovnitř. koupíme teda nějakou ingredienci, co bychom teda mohli koupit? Co koupíme, ty kráso? Posejpku, čokoládu na to, brownie. A tak začneme těma marshmallow tama aby se teda jako neřeklo, jo, koupíme si teda ty marshmallowty, jdeme teda nahoru a jdeme teda vytvořit sladkou pizzu. Bude to fakt humus, ale hod, co se rád dělat, hej. Zajdem sem, pojď, udělí, dezertovou desertovou pizzu s marshmallowtama, Maria, fuj, fuj, pizza. Pocit, že to má zase hashtagy. Já úplně se sadím. Přesadím se, že to bude mít hashtagy. Uh, no, má. A tam pizza. <laughs> Fuj pizza. <laughs> Bože můj. OK, no. Takže máme teda hnusnou pizzu konečně a zase máme málo peněz. Takže, jo, lidi, já myslím, že pro toto video to bude asi dneska hodně stačit. Hodně stačit, bude to asi, asi stačit prostě, jednoduše. Uh, příště uděláme tady tohoto patro, pokud to teda ještě půjde někam dál dělat. Uvidíme ještě, jak to tady dopadne. A jo, uvidíme co a jak dá. už to tam do zvoní boha. No, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu a zatím se mějte. Tak jo, čus!